Ježíši Kriste. Samozřejmě nejsem zvyklý na to, abych byl takhle zpovídám před tolika diváky a ještě zároveň, aby to bylo točený, tak je tam jistá tréma tam určitě. Nemám vůbec, tak já jsem měl nějaký předrozhovor, něco jsem o sobě říkal do telefonu, tak uvidíme, no. Nechám se překvapit. Na co bych se ho zeptal? Do jaký míry je to pro ně ještě zábava a do jaký míry je to rutina tato práce? Když to člověk dělá hodně dlouho, jestli pořád ho to zajímá, jestli, samozřejmě, že taky záleží na hostech, že jo? Ale to by mě zajímalo hodně, do jaký míry to je furt živý v něm. Jako před dnešním natáčením. No, měl jsem jí, odpoledne jsem to pocítil, teď zrovna jí nemám, ale myslím, že až se to tam, až to tady začne, takže jí mít budu. Určitě jí mít budu. Děkuju.